Jo, já nechci, aby se to brali tak, že když já tady sedím jako blbec a nadávám na ty epizody 1, 2, 3, aby to jako působilo tak, že říkám, že nikdo by je neměl mít rád, jo. Protože jak říkám, já nemyslím, že to jsou úplně ideální filmy, ale já myslím, že to jsou filmy, který George navrhl a zpracoval se srdcem zvláštní. A já ty filmy mám rád, jo, já na ně nadávám, já na ně držkuju, ale já je mám rád. Oni jsou podle mě absolutně mizerná šlichta, ale já je mám rád, jo, pořád to je moje dětství. Takže to jako neberte mě tak, jo, že tady říkám někomu, kdo má mít co rád. To byla naopak. Život je moc krátký na to, aby člověk se měl nechat ovlivňovat ostatníma lidma okolo něj. Kdo na to má mít čas, člověče? Kdo na to má mít čas a kdo na to má mít energii? Kalahala, to nebylo tak účinný, jak jsem čekal, chlape! Pravdě, když koukáme, jo, na tu hromadu. No já jsem chtěl říct svalstva, ale ono to bude především asi ten tuk, když koukám na ten pupek. Tak se nedivím, že ty, teda, tak se divím, že ty útoky nebyly o něco víc. Huh. Jinak, budete si teďka na Vánoce pořizovat? Dejte mě vědět, jestli si budete pořizovat něco... Něco se Star Wars tématikou. Protože... Já tenhle rok asi ne, jo. Hlavně kvůli tomu, že... Kvůli tomu, že on ten VR headset není úplně nejlevnější, jo, a Valve tím, že hodlalo vydat nový Half-Life, mě sice potěšilo, ale moje peněženka jim definitivně neděkuje, jo. Takže kromě toho, že si pořídím nějaký to VR bazmekátko na hlavu, no tak ono asi to bude takový lehčí pro mě letos. Ale minulý rok, ne, předminulej právě, když vycházel poslední Jedi, no, tak jsem si udělal Star Wars Vánoce. Když víte co, mě je 26 a já jsem pořád takový velký dítě, jo, já se za to vůbec nestydím. Ale... I rodiče mě právě koupili Star Wars hrníček. Docela jako pěkný, který má na sobě postavy z epizod 1 až 6. Dokonce ho mám. Mám ho tady? Jo, mám ho tady. Já mu možná když tak potom vyfotím, no, ale je tady Maul, je tady Qui-Gon, je tady Dooku, je tady Jango. Je tady Obi-Wan, je tady Anakin na něm, je tady Luke, Leia, Palpouš, starý dobrý Grand Moff Tarkin, je tady Boba Fett, je tady Lando, jo. A nějaký Star Wars knížky. A... Kale, my asi nedostaneme tu výhodu, co? Tam není asi takový ten útok, kde skočíš a zmáčíš X, viď? Hm? A to byl právě ten rok, kdy jsem si... Jo, on nejde zpomalit. Já jsem myslel, že jsme předtím neměli sílu, Kale. Wow. Bože. Víte co, na druhou stranu beru tu zpátky. Ty jeho útoky bolej dostatečně. Ty jeho útoky bolej přesně tak, jak by měly bolet. A o nic víc. Dobrá práce, Kale. OK, to už nebylo úplně ono. To už definitivně nebylo ono. Ale právě předminulý rok 2017 jsem dostal ten hrníček od rodičů a dostal jsem právě od nich knížku a je to jako knížka epizoda 7. Jenže ona to je knížka, která je navržena asi pro 5letý děti, jo. Protože to je taková ta knížka, která má 25 stránek. A vždycky na každý dvou stránce, jedna ta dvoustránka s obrázkem a druhá ta dvoustránka má asi dvě věty v písmě 78 velikostí popsaný, co se tam děje, jo, a jelikož to je právě pro mrňavý děcka, pro absolutně mrňavý děcka, to právě vynechávají takový ty části epizody 7, že jo, kde Kylo zabije svýho fotříka a tak. A jsou tam jenom takový jako ty veselý části toho filmu. Tak jsem říkal, jako víte co, jo. Mě to vůbec nevadí, protože já jsem pořád takový velký dítě. A to byl právě ten rok, co jsem si pořídil tu repliku toho světelňáku, no. A musím říct, víte, jak občas, když si koupíte něco skutečně drahýho, něco, co je tak drahý, že sami víte, že si to kupovat ani nemáte, protože to je naprostá pitomost. A potom si to koupíte a po nějaký době toho začnete litovat, tak musím říct, že to se vůbec nestalo. Jsem tak strašně rád, že jsem si ji koupil, protože já ji naprosto miluju. Je to... Byla to jedna věc, kterou jsem si udělal radost a jsem strašně rád, vůbec toho nelituju, naprosto ji miluju. Mám ji vyvěšenou na zdi a pokaždý, když...
Pokaždý, když vylezu ze sklepa, jak se na ní koukám a usmívám se. A aktuálně teda bych to potřeboval, protože moc se teďka nesměju. Že by? Protože já jsem si přiznat, že tohle mě působilo poněkud problémy, no. Ano, totiž to načasování těch útoků bylo divnější, než bych čekal. Ale teď, když tady sedí bez té ruky, tak to je takový smutný. No nic. To víte co? Pro normálního člověka by to byla vražda. Pro Kala to je typický pátek. Ne, Skungusová, ne! Tohle mě nedělejte, no tak vy hnusný vaky hnusu a hnusnýho hnusu. Ale jo. Pokud, na druhou stranu, pokud Skungusové mě pomůžu s těma malýma zmetkama, tak proč ne? Jo no, ale to jsem si pořídil tu repliku. A to jako já jsem na to šel poněkud šíleně, jo, protože... Kale, nápad. Víte co, ty Skungusové jsou úplně zbyteční. Protože buď to člověka zraněj, anebo mu občas někdy pomůžu, ale tak strašně nespolehlivě. Že lepší... Au. Si jich nevšímat. Protože tady v Česku to samozřejmě neseženete. Tak jsem ji objednával z amerického eBay od nějakého Američana. Protože oni prodávají oficiálně jenom Disney... jenom v Disney Worldu. Ne, v Disneylandu, že jo? Disneyland se to jmenuje, ten zábavní park. Protože tyhle jejich repliky se prodávají přímo jenom v Disneylandu a ne nikde online. Takže pokud chcete někde takhle a nechcete jít do Disney, no tak ji musíte koupit od někoho online, že jo? Od nějakého prodejce, co ji koupil přímo v tom Disneylandu. Takže si tam samozřejmě pro toho, na to hodí svoji vlastní přirážku. Takže ta zatracená blbá replika stála asi 3000. Jenže, jelikož jsem ji importoval z Ameriky, tak poštovný dovoz a clo k tomu navíc byly ještě 2500. Takže jenom pitomej dovoz stál skoro tolik, co ta blbá replika. Ale musím říct, že čekal jsem, že toho budu litovat. Vůbec ne, miluju ji. Na druhou stranu jsem ale rád, že se to nezvrhlo do takový tý mány, kde jsem hnedka musel mít další a další a další. Ale na mě bohatě stačí. Jsem si pořídil právě Lukův meč z epizody 5. Protože ten byl můj nejoblíbenější ze Star Wars. Chlape. A je to právě jedna z těch věrnějších replik, protože... Třeba z epizody, ten jeho zelený meč z epizody 6 potom už není úplně nejpřesnější. A já někde, pokud ji chcete vidět, tak já někde na YouTube k tomu mám video. Já jsem ji někde ukazoval. Přímo vejpulkale. Pokud někdo víte, o jakým vy, já nevím, jak už se to video jmenovalo. Ale pokud někdo víte, o čem mluvím, linkně toho prosím vás dokumentu. OK. Nebo... Takhle, abys mohl proplavat, veď, Kale. Ale potom jako je taková úplně ta jiná kategorie lidí. Co... si ty meče třeba stavěj. A nebo jdou už do takových těch extrémů, že mají extrémně propracovaný, jako s interiérem. Že tam mají vymodelovanou tu komoru na ty krystaly a tak. A jako když člověk vidí, jo, jak třeba jeden tenhle... Když člověk potom vidí, jo, jak tyhle pokročilejší repliky, jedna stojí třeba $1000, jo, jak jedna stojí třeba 20 000 korun, jo. A potom člověk vidí, jak lidi mají kolekci, kdy jich mají třeba 12, jo. Tak jsem říkal, víte co? Ono možná, když jsem se jednou takhle vyrazil z kopejtka, ono možná to ještě není zase tak úplně mimo míru. Ale to si mě nevšimněte, to jenom já obhajuju svoje finanční rozhodnutí. Jo, takhle, BD. Hele, chlape.
Já bych asi potřeboval, abys zůstal na té druhé straně. Šlo by to. Protože dveře se otevřou, že jo? Jo. Jo. Už vidím ten problém. Už chápu tu problematiku, BD. Kala, ty se nemůžeš potopit? Fakt ne, no. Protože oni jsou různý jako neoficiální společnosti. Třeba Ultra Sabers. Který právě se zabývají tím, že vytvářejí takhle různý jako ty repliky a i vlastní designy. A docela mě překvapilo, no, jak ohledně toho je celá taková kultura. Proto říkám, no. Lidi jako na Star Wars můžou nadávat, jak se jim zachce. Tohle je ten nejsložitější puca, co jsem kdy v životě viděl. Lidi můžou nadávat, jak se jim na Star Wars zachce. Ale ono pravdou je, že Star Wars jako takový, jo, je už v té kultuře tak strašně zarytý, že jen tak nechcípne, no. Když to já, když skočím do téhle vody, no, tak myslím, že to chcípnutí nebude tak daleko, viď, Kale? Já nechápu, proč to jde zpomalit? Jo, takhle. On byl ten kabel v té vodě. A já jsem se na něj pokoušel skočit, jestli po něm nemůžu vylízt někam nahoru. Ne, to kuplně, ale... Přece jenom měl svoje využití. Já jsem právě koukal, no, jak to bylo elektrizovaný tam poblíž toho stropu. Ale Kale furt nechápu teda tohle. Už se ono některý věci člověk možná ani chápat nemá. OK. Skvělý. Jako... Wow. Ježiši Krista. Jako radši bych tu životní esenci, jo, ale stěžovat se nebudu ani na jedno. Já jsem vždycky ten člověk, který když hraje videohry a může. Však vy jste to viděli tady. Tak místo nějakých skvělých cool pohybů zvolí ty pasivní bonusy, o který se nemusí starat. Protože mačkání tlačítek, a to už já jsem moc starý. To už mě neužije, hele. Jo, ale když to je prostě pasivní zvýšení nějakých statů, no tak jen do toho. Hej, kamaráde! Zabil jsem ti kámoše. Koukám, ale tobě to je tak nějak všechno šumák, viď? Víš co, já radši půjdu. Já jsem chtěl říct, že tvůj kámoš byl podstatně silnější než ty, ale i od tebe to docela bolí, věříš? To samý bude platit i pro tebe, viď? Ach jo, gentlemani, tak já se dám na cestu. Jo no, Star Wars. Upřímně, když... takhle, pokud chcete někoho naštvat, jo, já vám dám radu do života, wow. Chlape, pokud chcete někoho naštvat, tak když slyšíte, že... Někdo se začne bavit, jo, jak někdo začne říkat, Čeče, Luke Skywalker je můj oblíbený Jedi. Tak k němu přijdete a řekněte, hej, můžu se přidat do konverzace, já mám Star Trek strašně rád. To je jako mnohem lepší způsob, než mluvit o tom, jak moc máte rádi, nebo nemáte rádi epizodu 8. Ty Mayday 1. Lepší. Pasak, Kale, Taliban, uteč! Bože. Pamatujete? Pamatujete, když v epizodě 1 Jar Jar šlápnul do hovna?
Georgie, je pravda, no. V několika místech jsem se prostě... V několika místech jsem možná zašel trošku daleko. Možná se Georgie v několika místech zašel trošku daleko, no. A víte co, furt mám epizodu 1 radši než epizodu 2. Protože epizoda 2 je ten nejdivnější myšmaš na světě, jo. Protože tam máte z jedné poloviny takový ten romantický chick flick, jo. Z jedné části. Tam máte akční film. A z té třetí části. To jsou politické konverzace. Moje oblíbená věc je vždycky, když se zamyslím nad tím, o čem je epizoda 1, jo. Protože... Já už jsem ji teda dobu neviděl, je to pravda, jo. Ale pokud se nepletu, tak celý ten příběh epizod 1, 2, 3 odstartoval proto. Bylo kvůli tomu, že epizoda 1 byla o tom, že banda politiků vyjednávala o prodeji vole, jo, nebo nějaký strašný kravině takový. Což jako když se potom bavíte o gigantický vesmírný opeře, jako je Star Wars, tak... Nevím, no. Jo, jako... Jako definitivně, no, epizoda 1, 2, 3, tam je hodně... Tam je hodně co o nich říct. Právě, jak jsem ukazoval ten klip, ve kterým George Lucas možná zašel příliš trošku daleko. To je od kanálu Red Letter Media. A pokud je neznáte, tak to je právě kanál, co se zaměřuje na kritiku a recenze filmu a tak. A oni mají právě hodně slavnou recenzi. Epizod 1, 2, 3. Snad každá má přes 10 milionů zhlédnutí. A právě tu rozbírají úplně do detailů. A když se dostanete pod pokličku, jo. Když se dostanete potom pod tu pokličku toho, jak ty filmy vznikaly. A jako ono to je pochopitelný, jo, proč dopadly tak, jak dopadly. Ale jak jsem říkal, jedna věc tam je vidět, že George na tom prostě záleželo. I noticed it earlier, this feeling in the pit of my stomach. At first I thought it was Grease's cooking. Now it's getting even stronger. I think the closer we are, the worse I feel. It can't mean anything good. Jo, takže říkám, já na ty filmy můžu držkovat, jak se mě zachce, jo, ale nikdy bych je nemohl nemít rád, už jenom proto, že George do nich vložil tu duši. A pak ho internet ranil, no. A teďka všichni říkají, jak ho milujou. A, Kala. Počkej, chlape, máme budíky. Tak do čeho to vrazíme, co? Kala. Tohle je... Hele, to není špatný, ta další vzdálenost. A tohle je... Počkej. Počkej. To už máme. Jsem koukal na špatnou schopnost. Takže počkej, buď to je... Tenhle útok. A nebo... Lepší zpomalení, jsem s tím. Protože to zpomalení je aspoň něco, na co už jsem zvyklý. Tohle je něco, co bych se musel učit. Skvělý. Hej, Kale, nechceš pončo, není ti zima. Co? Jako tohle pončo dokážu tolerovat. Tohle pončo asi není nejhorší, no, ale... Pořád jsem v šoku. Že Respawn vložili úsilí do něčeho, co nevypadá vůbec pěkně. Ale asi to je otázka vkusu, no. A ten můj je hodně špatný. Bídy? Ježiš, co já vím, co to dělá. To pohání nějaký tank, nebo co ne? Jo, aha. Jo, takhle. No furt nevím, čemu nám to je, protože pokud se nepletu, tak Kal, potom nemůže ručkovat nahoru, no. Thanks, BD. Což jako asi, ale se mu nedivím, protože bez rukavic to musí pěkně pálit. Incoming.
Gentlemani, tohle je celá party. Nejsem si jistý, jestli se mi to úplně líbí. Hele. Ale ty silný útoky nejsou úplně k zahození. Jenom teda si nemůžu povšimnout, že to nepáchá skoro žádný zranění, ale. Tak trošku bych si dovolil tipnout, že máme poněkud imaler, hele. Okej. Nevím, proč tě nehodil zrovna z toho útosu, jo, ale stěžovat se nebudu. Krucí písek. Ale když je potom rozseknete vejpůl, tak nejde říct, že by to nebylo uspokojující. Tohle teda uspokojující vůbec není. Dvakrát tolik pro Kala. Obzvlášť pro Kala. Hele kamaráde, ty tam vzadu na to, že máš rotačák, jo, tak moc zatím toho teda ale neděláš. I když možná bych tě neměl... Wow, nespadni Kala. Možná bych tě neměl ještě víc provokovat, viď? Nebo se to možná brzo změní. Je vidět, no. Ani ten se to nějak neřeší všechny problémy. Chcete mě nachytat, anebo to je normální upgrade pro BDho? Protože, jestli vy uličníci v respawnu mě chcete nachytat na ten obou strany setelňák, jo, tak já vám ukážu začet to atomík. OK. Vzhledem k tomu, že tady je zavřený silový pole a vzhledem k tomu, že cesta jiná nikudy nevede, protože tady... Jo, tady definitivně cesta dál nevede. Tak budu věřit v to, že to je něco pro BDho. OK, OK. This motor should do the trick. How does it feel? BD, jsem rád, když jsi rád. Jo, takhle. Tak pomocí tohohle se dostaneš na ten blbej a tu blbou plošinu na kašíku. Zrovna jsem o tom mluvil. Zrovna jsem mluvil o tom, jak může Kal cestovat po nich jenom dolů. To je přesně ono, člověče. To znamená, že když se vrátíme na kašík, já jsem si myslel, že ta plošina byla až moc taková jednoduchá na to, abych něco přehlížel, ale zároveň jsem si nemyslel, že bude existovat nějaký takový upgrade. Jak to mnohý vysvětluje. Tak tím pádem jsem rád, že to jednu plošinu na tom kašíku s tím vylepšením jsem neminul kvůli tomu, že jsem blbý idiot. Pro jednou. Výjimečně. To je ono. Chápe. A BD, to jsem si myslel na začátku, že jsi užitečnej, hele. Koukám, každým dnem seš na tom líp a líp, viď? Povím ti, kdo na tom není líp, hele. Ten chlapík, co se právě proletěl tou roklí. Ten na tom je hodně špatně. Kale. Kale, ty se nezdáš normálně. Občas nám možná pár droidů dokáže docela nakopat zadek, jo, ale když se naštveš, tak se naštveš. Sakra. Já jsem ho chtěl hodit dolů a během toho, co padá, tak jsem se ho chtěl zeptat. Tak jsem mu chtěl říct, aby tam dole pozdravoval, no a tak ono to nedopadlo, no. Já miluju. Skutečně jak Star Wars. Jak občas je tak jednotný, že tyhle bedny, tenhle styl těch beden, co vypadá jako ty bedny z portálu, se promítl do takového množství různých Star Wars médií, jo. Protože já jsem nedávno hrál Jedi Outcast, jak jsem zmiňoval, a ten má úplně stejný bedny. Úplně stejný tyhle bedny jsou i v Mandalorianovi. Jo no. Je to hezký, když člověk vidí nějakou konzistenci. Děkuji.
Ale vzhledem k tomu ponču a myslím, že bys mě jen tak lehce nepřehlídl, kamaráde. To je jako to, že jsi zahlídnul, si nemyslím, že žádný velký úspěch. Kul prskavky, ale jsem rád, že někdo tady v tom festivním nádechu, že někdo už se těší na ty Vánoce, že někdo už se těší na ten nový rok. Jenom teda nejsou moc efektivní, víš to? Lul, že možná ten se tady nějak má pořád jenom něco do sebe. Dobrá práce, BD. Really great, BD. Vidíš, Kale, čteš mi myšlenky? No, toho malýho špunta nejde nepochválit. Když umí, tak umí. A worker left their tools in a hurry. They were anxious to locate relics, but also careless of the history buried here. Okay, Indiana Jones. Já miluju, jak to Kalovou cítění je skutečně akorát síla zdravýho rozumu. Hele, Kale, nahoře je zelená. Sakra. Jsme něco minuli, viď, chlape? Kroci. No co? Ale ne, Lana. S těma nemám dobrou zkušenost týhle tady videoře. Jako tohle vcítění, kdy přímo pozná historii toho objektu tak, že slyší ty rozhovory a myšlenky těch lidí, co s tím objektem jsou spojený, jo? To chápu. Ale když jenom přijde tamhle k bedně a řekne, bedně nářadí a řekne, no tak to tam asi zanechal nějaký pracovník, no tak jako... Na to nemyslím, že člověk musí být přímo trénovaný Jedi. Kale. Náš styl toho houpání se mě vůbec nelíbí, hele. To by mohlo... Protože, hele, Kale, jo, že by... Jo, ono se nechytit, aha. Já jsem si říkal, mluvení je těžký. Já jsem si říkal, no, že ten rozhub nebyl dost na to, aby jsme se vyflákli až sem nahoru. Tak, sedni. Jedna věc, co se mi vždycky líbila ve Star Wars, byly tady ty jako industriální komplexy, tady ty komplexy, kde to je jenom právě spletice takových těch ocelových chladných chodeb. Protože já nevím, jestli se právě někdy hráli třeba ten Jedi Outcast nebo tak, ale na tom já jsem vyrůstal. A víceméně právě v takových lokacích se odehrávala drtivá většina té hry. A ve Star Wars právě většinou vidíte takový ty kouzelný planety, že jo, který se rozpínají a je na nich ta fauna, flora a tak. Ale když se podíváte po ten povrch, tak většinou to je právě jenom ta ocel a ty různé fabriky a ty různé dílny. A to se mi jako docela líbí a je to jako docela fajn a jako nevím, proč mluvím takhle. Hej, Ani! Zdravíčka! And most importantly, about Cordova. Hello, jsme se neviděli. Tell me, where did he hide the holocron? Tak ale jak to držíš to jako prase kost? Nemůžu říct, že bych tě tady zrovna čekal, hele, ale... Víš co? Ono, to přátelské setkání, to já si udělám čas víceméně kdykoliv. You can't run forever. No to mě je jasný. Kdo na to má mít cílu? Já jsem viděl Forresta Gumpa, ono pořád utíkat není žádná sranda. Hele, ženská, všichni to máme těžký. Já nevím, jestli jsi strávila nějaký čas v téhle galaxii, ale ono to není žádná procházka růžovým sadem. Můžeš se přestat točit jako kolotoč někde na karnevalu.
Podívej, já vím. Já vím, že vy inkvizitoři máte takový ty helikoptérovitý tendence, jo, ale prosím tě. Paráda, Kale. Opravdě jsem v šoku, že jsme zatím viděli jenom jednoho inkvizitora. Protože v intru jich bylo víc, že jo? Okej, okay. Režim maximální soustředivosti, jo. To jako já si do ní klidně rejpnu, jo. Klidně tím se to nějakem. Ale to neznamená, že ona není tak trošku drsňák, jo. To neznamená, že mě nenakope zadek s trošku nepozornosti. Takže to jako já rejpu, jo, ale to je spíš takový obranný mechanismus. Než nepřítomnost respektu. Koukám tentokrát jenom jedna čepel, co? Pokud se zapletou, tak když jsme se viděli naposledy, tak zněla ten oboustraňák. Měla si zapnutý obě. Koukám, někdo šetří baterky. To já to chápu, ty Duracellky, to už taky není to, co to bývávalo. Taky už to kulový vydrží. Kale, to nebylo dobrý. Kale, já jsem se snažil blokovat a to nebylo dobrý. Rád bych řekl, že to bylo dobrý, ale nebylo. Hele, to už jsem slyšel. Jsi jako rozbitá deska. Ty nejseš ten, kdo musel zabíjet 30krát toho, kdo pokra, jo? Takže... Všichni to máme těžký. Jak říkám, ona ta galaxie, ona to není žádná sranda, hele. Pořád seš ale extrémně cool, i když se mě snaží zabít. To máš říct spíš pravdu. Oh bože, Kale, ty budeš mít takový problém s těma zádama. Ale takový. BD. Not quite as gifted as Sir's last apprentice, but not bad. You've been keeping count. I'm surprised she didn't tell you. Sir was never good at keeping secrets. BD ty válíš. You know her so well, huh? She was weak. Cracked in an imperial torture chair. Surrendered the location of her naive Padawan. They would never have found me. If it wasn't for her. Ale ne. She betrayed me. Ona je atraktivní. Trilla. In the flesh. Jako... Well, why you manipulate me? So sure are you? When faced with a choice to protect herself or her Padawan, she chose self-interest. She'll sell you out too. Well, I can handle myself. Can you afford to take that chance? Your new master harbors great darkness. The look on her face when she saw what they had done to me, as I am now. She turned, exposing her true nature. She used the dark side. Cut herself off from the Force. Oh? How long before she cracks and betrays you too? Is that who you want beside you when you find the holocron? What would Jaro T'Pol say? You have no right to mention his name. I wonder, what would he think if he could see his Padawan? Když jako já nemyslím, že je něco intrinsicky špatného na tom, když člověk používá temnou sílu, jo. Granting her access to a legion. Ale že to je spíš o tom, tam mít ten adekvátní balanc toho světla. I thought the same thing. Mimochodem, mělo tohle být nějaký obrovský odhalení, protože od toho momentu, co Sýr řekla, že její paravanka není mrtvá, tak jako, víte co, ona jako dvě a dvě většinou je čtyři. Cool. Mimochodem jsem rád, že jsi vzala tu helmu, protože jsi snad jedna z mála inkvizitorek, který na hlavě nenosí absolutní kravinu. Protože já jako ty inkvizitory můžu, jo. Čekej.
Počkej, člověče. SV Rebels. Já jako ty inkvizitory můžu, jo, ale občas ty nehorázný kraviny, co nosejí na hlavě, jo. Proč má tenhle chlapík na hlavě misku? Proč má na hlavě talíř? Jako když zakryjete, jo, všechno od krku nahoru, tak jsou extrémně cool. Když se podíváte o něco, vejš, no, tak tam trošku ty designy haprují, no. Takže jsem rád, že aspoň tady Trilla má relativně normální přilbu. Jo no. Zatím Trilla má definitivně podle mě nejlepší design z těch Inquisitorů, jako bez pochyb, hlavně kvůli tý hlavně. Hlavně kvůli tý hlavně a hlavně kvůli tý kápy. Cool. Nečekal bych, že se takovýhle moment odehraje tady, jo, ale cool. Kale, to hádám tím pádem, že budeme mít se Sýr zajímavý rozhovory, co? Já když vidím ty červený zdi, tak mě to irituje. Jo, protože ale, abych se vrátil k tomu, co jsem říkal během ty ukázky, jo. Já jsem právě vždycky měl za to, že celá ta pointa není v tom, že ten uživatel té síly se soustředí jenom na tu světlovou stranu a tu temnou úplně zavrhuje, ale že to je o tom, že se soustředí na oboje, ale v takovém balancu, aby nenechal tu temnou, aby ho pohltila. Proto jsem měl rád zatracenýho Kyla Katarna. Proto jsem měl rád zatracenýho starýho... Ježiši Krista. Proto jsem měl rád zatracenýho starýho dobrýho Kyla. Protože to byl normální chlapík. To byl světlej Jedi, ale víte co? Jsem tam metal nějaký blesky. Jsem tam nějakýho prevíta přiškrtil. Jsem tam někoho prostě potřebujete přiškrtit, když jste na světlý straně. Jsem tam, i když váš nejlepší kámoš je Luke Skywalker, no tak občas prostě nějakýho prevít a potřebuje tam malinko přiškrtit, no ne? No nemám pravdu. Ale, Trillo, zperfektovala jsi prosím tě skákání na zdi přes velký rokle? Jestli jo, tak bys mě mohla něco naučit, mám s tím docela problémy. Já vím, že jsme úhlavní nepřítelé a tak jo, že víceméně tvoje jediná práce, tvůj jediný úkol je lovit takový lidi jako jsem já jo, takový ty zbytky toho jedajského řádu, ale kdybys chtěla tady starýmu dobrýmu známýmu trošku vypomoct. Já myslím, že bych to ocenil. Víš co, já to chápu, hlavní nepřátelé a tak, ale... Bylo by to pěkný, přece jenom, budou ty Vánoce, bylo by to tak částečně v tom vánočním duchu. Jo no. Inquisitoři jsou cool. Protože ono to je chytrý, jo. Jelikož v epizodě 4 vyšlo poněkud najevo, že Jediové tak trošku jako starý Obi-Wan, ten se musel schovávat, že jo, Luke pomalu ani nevěděl, co to Jediové jsou, tady Han slyšel nějaký jenom povídačky, nějaký ty legendy. Tak jak potom máte... Klape, dobrá práce. Tak jak potom máte zavíst nějaký Sithy, co používají světelňáky mezi ty epizody 3 a 4? Úplně jednoduše. Udělejte jednotku, co má ulovit ty zbývající Jedi, co po tom Orderu 66 přežili. Je to tak strašně elegantní řešení, jo. Miluji Inquisitory, jsou skvělí. Teda když nedělají takový ty helikoptérský kraviny, jo, jako v těch Rebelech, no. A když na hlavě nenosejí talíře, nebo. Ale víte co, všechno má takový to ale. Jo no. U nás si najít takový ten balans mezi tou sílou taky není úplně nejdobší, co? Protože na světlý straně, když to třeba beru, jo, podle Jedi Academy, tak na světlý straně máte takový ty síly, jako je ochrana, že kolem vás se vytvoří štít, který vás magicky ochrání, když to na temné straně, prosím, můžete blémetat blesky. Tak já se potom nedivím, no, že to ty lidi tak trošku svádí.
pak má... Jo takhle, Kale, nám chybí koule. Mně je 12, já se omlouvám. Tak ale se nedivím, no. To je jako kdybyste někomu nabídli, že si buď to může vybrat Trabanta, a když si ho vybere, tak 50 000 bude posláno na charitu. A nebo si může vybrat nový Lamborghini, ale na charitu nebude poslaný nic, že jo? Já myslím, že většina lidí by si vzala to Lamborghini. A Lamborghini je ta temná strana a ten Trabant je ta světla. Ale víte, co je to z bakelitu? Nikdy vám to nezrazne. Jo no, tohle se mi líbí, takový ty mystický stránky Star Wars. Protože když pak přišla ta epizoda 2, myslím to byla, že jo. A přinesli ty, přivedli do toho příběhu těch Midichloriany a tak jo. Tak říkám, já jsem ten nudný bastard, což vždycky volí ty nejnudnější, nejmíň magický cesty a způsoby, jo. Ale i já jsem ocenil takový ten mysticismus té síly, který byl tak trošku potom zničený, no. Ty ale BD, hele, dobrá práce tam zpátky s Trillou. To je jako skutečně, no, ty jsi malej, ale ty se nezdáš. Ty jsi malej, ale ty se nezdáš. Tak jako... Tak jako všem nám tak trošku pomalu dochází čas, Trillo. Protože většinou člověk se narodí, že jo, a má omezený množství času, než umře, takže... Ano, teoreticky máš pravdu, dochází mi čas. Stejně tak moc dochází i tobě. Víte co, chlapi? Já nemyslím, že nosit tyhle elektrický tyčky v zatopené oblasti je úplně nejlepší nápad. Já říkám, ta fyzika jako vždycky mě byla na čtyřku, jo, ale pokud se nepletu, tak ona ta voda a ta elektrika, ono se to úplně nejlíp nemísí, lidi. A je, budeme puclíkovat, Kale. No, jak to měl Trilla pravdu, no, to nám dochází čas, protože tady strávíme aspoň 4 hodiny. To měla zatracenou pravdu. Tahle hra se odehrává kolik let po epizodě 3? 5, že jo? Kolem 5 let to je, že jo? Protože to je tím pádem docela šílený, že v rozmezí 5 let se od klonů a droidů přesunuli ke Stormtrooperům. Protože ti Stormtroopři, že jo? Ok, mějte se, gentlemen, já se hnedka vrátím, já se hnedka podívám, co tady vyvádíte. Ale když si to tak vezmete, jo, no tak droidi, no tak ty můžete někde ve fabrice na výrobním pásu vyrábět. Klony, no tak jako, ty můžete klonovat, že jo. Když to, když máte Stormtroopery, no tak každý je úplně individuální, protože to jsou nějaký naverbovaný vojáci. Každý je jiný. Tak dá dokupy takovou armádu, jo, to taky nemůže být úplně sranda. Což je poněkud fascinující, protože v epizodě 3, na konci, vlastně neexistují. A tady, nějakých 5 let po epizodě 3, už jsou jako plně funkční armáda. A po droidech ani stopy. Že ta obměna zjevně netrvala vůbec dlouho, co? OK, Kale, nechceš mě říct, co s tímhle? Jo, OK. Jo no. Kordo vám měl pravdu. Gravitační pole. Furt absolutně netuším, co měl znamenat ten bezďák v tom županu na datomíru, mimochodem. Jako já jsem si jistý, že na to taky dojde, jo, ale... Já jenom, že to bylo docela už dlouho, no. Že je vidět, že zjevně ten datomír nebyl myšlený jako lokace, na kterou bys... Au! Na kterou by se člověk měl vydat hnedka po tom pogánu. Že možná to vysvětluje, proč to je jedna z lokací, kde člověk může země získat ten obou strany světelňák.
protože to nemá být myšlený jako takový brzký místo, jako který já jsem to pojmul. Jeden z mých oblíbených herních já upřímně doufám, že tahle hra bude končit na Bogánu, nebo zpátky na té bratce. Protože jeden z mých oblíbených herních tropů je, že úvodní a finální lokace videohry je ta stejná. Že v tom vašem dobrodružství uděláte jeden velký okruh a vrátíte se tam, kde to všechno začalo. Ale jenom jeden bodík, za to nic nekoupíme, hele. Byl bych rád, kdyby pravda byla opakem, ale bohužel není. Teď by se mě hodil ten plamenomet, co měli nějaký ty stormtroopři. Když koukám na to, jak moc zarostlý tam je. To ani nebylo fér. Jo, tak ono. Jo, takhle. Jo, takhle. Tak nevím, opět, to ani nebylo fér. Nevím, jestli to bude přímo plamenomet, ale kale. Myslím, že nějaký ten postřik na ten plevel nás brzo čeká, viď? Já si nasadím sluchátko a vzhůru ku předu. Jsme se nevrátili na ten můstek k těm chlapíkům, co? Tamhle. Ale koukám, oni tam budou mít to zábavu postaráno, viď? Oh, bože. Ty lána v téhle hře, člověče. Nevěřím jim normálně ani ten nos mezi očima. Což jako vzhledem k tomu, že to jsou zatracený liány, jo, tak kdyby měli nos a oči, tak by to bylo poněkud divný. Víte co, to bylo tak trošku skvělý, ale taky tak trošku smutný. Protože prevít malej se ani neškrtnul. Ok, Trilo. No jo, jenže co to o tobě potom vypovídá, že tě dokáže zastavit malá hromádka šrotíků. To jako není něco, čím, co bys měl zmiňovat. To je něco, na co bys se měl snažit co nejrychleji zapomenout, hele. Mimochodem, divče, ty si neuvědomuješ jednu věc? Já jsem protagonista, ty ne? Ježiši Kriste, to je zase hromada nesmyslů, kale. Jenom to vidím, tak se mě zvedá žlučník. Protože už jenom vidím, jak tady budeme zaseknutý zase 2 hodiny. No jo. A neb sexu, kterých jsem si přemýšlet. Skutku, ta největší nočí můra. Au. Hnedka vedle z Kungusu teda. Gentlemani, co takhle počkat, až k vám přeskočím? Wow, wow, wow. Hej, hej, hej. Koukej toho nechat. A on vidí, že já na něj odrážím ty střely, ale střílet prostě nepřestane. Vážně jsem rád, že nejsem jediný člověk, co se z jeho chyb nedokáže poučit. Jsem skutku rád, že aspoň v těch videohrách jsou tací, jako jsem já. Skutečně mám ze sebe lepší a lepší pocit. Aba, a, bacha, další cosplayer. Ale my potřebujeme víc síly, hele. Protože stačilo by ještě jednou ho trošku šťouchnout. A byl by dole. No nic, tak to vyřešíme po starém. To mě to je víceméně jedno, jenom jedno z toho zabere víc času. OK. Ale nemůžeš říct blokuj tohle a hnedka na to províc neblokovatelný útok. Protože když je chceš nadhodit nějakou výzvu, no tak jen do toho, ale musí to být reálná a plnitelná výzva.
bože. Já jsem chtěl říct, jo, by mě zajímalo, jak dlouho trvalo, než tuhle oblast někdo postavil. A pak jsem si uvědomil, že to je jeskyně. A jeskyně se vyskytují přirozeně a nikdo je nestaví. Ale já už taky... Ty prevíte. Dobře ti tak. Ale já mám chřipku a nahrávám už 2 hodiny, jo, takže prosím, trošku shovívavosti. Ono občas používat ten zdravý rozum je těžký. Víte co, ono na druhou stranu, já se nedím, víte co, já jsem držkoval tady na Kala. Že to jeho vcítění se do té síly je víceméně síla zdravý rozum. Ale ono to dává smysl. Ono jak pozoruju na sobě, tak ono občas používat ten zdravý rozum je poněkud těžký. Že ono občas možná to skutečně vyžaduje ty jedajské intuice. O tom žádná. Okay. Ne! Zatracený Nikola Tesla, to zachování toho momentu, nebo kdo to vymyslel. Bože! Víš co, Kale, na tom povrchu toho Zefa bylo líp. Bylo tam líp, než tady dole v tom dole. Tohle bys měl přeskočit v cajku, viď? Dobrý. Ještě, že tak. Vejpůl, Kriste pane. Jsem docela překvapený, nebo aspoň jsem to neviděl, ale jsem docela překvapený, že nikomu se zatím nepodařilo zjevně namodovat to, že by aktivovali tato rozsekávání těl i na lidský oponenty. Protože já definitivně chápu, proč Disney, když to prodávají dětem, nechtělo mít možnost rozsekat lidi na kousky. Ale to trošku škoda, no, když vidíte, že ty efekty v té hře jsou, ale jsou pak aplikovaný jenom na roboty a jenom na tyhle prevíty. A na ostatní potvory. Tomíku, technicky to nejsou roboti, technicky to jsou droidi. Ticho, okej. Říkám, že to jsou roboti, tak to jsou roboti, tohle není demokracie, vážení. Tohle není demokracie, ale definitivně to je slepá ulička. Aha. Nebo možná jenom slepý let's player. Ježiši Kriste. Imagine the artifacts the Empire would have missed if it weren't for your intervention on this backwater planet. Vidíš, tak aspoň neříkej, že pro tebe nikdy nic nedělám, Trillo. Tak je to sír nebo sér? Tak se rozhodněte, bando. Jo, takhle. Ono to v sobě má, jasně. Jo, to nebude upgrade, co dostaneme, Kale, tak to jsou jenom tyhle ty koule. Takhle ono to je, já jsem si právě říkal, že by to bylo poněkud divný, jako kdyby Kal dostal plamenomet, že možná to úplně k němu charakterově tak totálně nesedí, tohle dává 1000x větší smysl. Tohle dává 1000x větší smysl. Kale, víš, co to znamená? Jeden z těch bazmeků tím pádem musíme dostat sem. Protože co kdy zatím bude Pončo? Jedi! Psst. Nikdy to nezestárne. Nikdy to nepřestane být nudný. Tak vzhůru kupředu, Kale. Vzhůru kupředu. Nebo teda... Vzhůru pro Pončo.